Třikrát dvě minuty prvním borcem, který za malý okamžik bude tady v ringu, je Vít Pat Ronin Lexa! Chtěl jenom říct, že ať to nechci nějak hodnotit, ale myslím si, že o to dolívka to nebude mít jednoduché. Ale souhlasím s tebou. Tam zkušenosti jednoznačně na straně Vítka Lexy. Mm-hmm. Tam jak jsme slyšeli, že byl mistr světa, teda mistr republiky Slovenské, České republiky v karate. To není, ano, taky dělal plnokontaktní karate, ale tím několikanásobným mistrem České republiky a Slovenska se stal Kyokushinu a Shin Kyokushinu. To jsou to tvrdý borci, teda. A kdo zná, tak ví. Bet Ronin, samozřejmě, že i z Bet Ronin Akademie. A Modrý roh, no tady se vám to bude těžko hodnotit, protože oba mají červené rukavice. Ale Víta Lexu poznáte jednoduše, protože má bratku je potetovaný. Takže prostě hezký kluk, jo. To jsme všichni vypotetovali s bratkou. Ale nebude to jednoduchý, no. Tady už vidíme, že jdou i těma kolenama do sebe. Samozřejmě už přišlo i napomenutí. Ale K1, krásný, 75 kg, taky moc hezká váha. Já bych ještě rád zmínil, že právě už se těším zároveň i na zítra, protože se nám opět rozjede další mistrovství České republiky v Muay Thai, ligové kolo. Kde teda budu shodou okolností taky, takže se tam na všechny těším, tím je zdravím, pokud se někdo dívá. A musím říct, že to je hrozně hezký projekt, protože tam člověk vidí právě tu cestu, jak jsme zmiňovali tady třeba, jak jsme se bavili o Melvinovi Manem. Jo, jo, jo. Tak vlastně je to dva roky, co vyhrál mistra České republiky v amatéru. Hezký. A je to hrozně hezký sledovat, ty lidi mají jaký teď předvádí zápasy, že jo? Jasně, ale jak se posouvají ty lidi během té sezóny, že?
to tak k Muay Thai, což je vlastně asi nejbližší sportka jedna, ale tady, že jsme teda říkali, že to dolívka to nebude tak jednoduché, tak tady trefoval moc pěkně. To překvapuje jako, opravdu. Vítlek se teda pak svázal trošku do toho klinče na to koleno, ale to byla asi jediná cesta, jak neinkasovat. Jako připadá mi, že u toho Víta tam chybí taková ta razance a ta dynamika v tom úderu, jo. Jsou takový volně vyhozený, ale zase zdání může klamat, jo. Takže tady od televizní obrazovky to vypadá jinak než pak v reálu. Ale trošku to působí tak, jakože do toho zápasu úplně nenaskočil ještě. Protože přece jenom o té ostrej hoch, to víme. A tohle mi zatím přijde takový jako ne úplně. Zase vidíme, že jsou jich chrániče na holení. Ale uvidíme samozřejmě, co s ním udělá ta pauza. A jo, s jakou vervou půjde do druhého kola. No ale pokoukaná to zatím byla hezká. Ano. I když musím říct, že jsem teda na začátku zápasu čekal, že to bude spíš opačně, že Beatlexa bude ten, kdo tlačí. Já jsem to čekal taky a hlavně jsem od Víta teda čekal opravdu takový ty, tak jak známe, od opravdu Kyokushinu, takový ty tvrdý, nekompromisní údery, jo. A to mi tady opravdu chybělo. No, jako i se dá říct to plnokontaktní karate. Jeden, dva, tři rychlý údery a pryč. A tady teda příjemné překvapení od toho dolívka zatím. 19-letý borec, BCčka Liberec, který tu má nespočet zápasníků. Jsme viděli. Jako čeká nás jednoznačně, nebo čekají nás ještě jednoznačně dvě krásná kola. Určitě, určitě. A jsem zvědavý, jestli teda dojde k nějakému převratu v tom zápase. To se hned dozvíme. Ano. Jako je pravda, že třeba teď bylo vidět, že prostě ty kolena tam posílá zkušení. No, tady jako pokus o backfield. O ježiš, to se ještě dovíme tady. Ale prostě přesně jak jsi říkal, chybí mi tam ta tvrdost taková, že to úplně nechci říct, jako že pešťávy, to zase nechci skazovat výkon samozřejmě, ale ta full energie tam, ano. Není to na těch jakoby 100% baterek. No a nebo je to jenom, aby vyšťavil soupeře a může to být taky taktika. Ano, a začne tlačit třeba. Ale o to i dobře trefuje, jo. Teď ty roundy dva, co měl, tak prostě krásně. Zase další. Krásný potopení pod úder. No, a zase mu vyjavilo ty žebra, to když se dobře trefí i přes ty chrániče, tak to je. Jako tady Martin Berka udělal dobrou práci, dobře připravil o tu na zápas. Vlastně o Otovi nemáme žádný praktický informace, co se týče bohužel, bilance a tak dále. Jeden z mála zápasníků. Nicméně troufnu si tvrdit, že to není jeho premiéra tohle. No, nevypadá to úplně. To zase ten round nádherný, ale musím říct, že teď Vítlexa už tam párkrát dává ten a zase ten vnitřní louky. A dobře to trefuje ty vnitřky, dobře. No taky možná zase to nejde do karet Vítovi, protože zase opačný guard. Takže opravdu pořád, samozřejmě teď ten ring malý rozměry, ale pořád mu jde do, řekněme, do té silné strany. A proto tam chytá ty tvrdý zadní round kicky, jo. Ale teda až na těch pár roundů, který teď o to předved ve druhém kole, tak si myslím, že už trošku nám jde Vítlexa nahoru. Už se dostává do hry. No teď uvidíme třetí kolo, co tam předvede. Teď těžko říct, kdo z borců vypadá unavený. Ano, na Víta jsme neviděli, ten přece jak byl zády. Ten to udělal takticky a otočil se. Ano, hlavně neukázat, že nemůžeš dejchat. Ale tady krásně. No. Ty procházely nádherně, to je, ale jak říkáš, no ale zase tady ty vnitřní loukyky na to stehno. Třeba udělali svoji práci a do toho třetího kola se půjde hůře, o to by, takže. Přece jen tady v rohu červeném, o ty dolívky, tak tam ty rady probíhaly, tam ten názor, výměna názoru byla živější.
No, ale začátek hezké, jo, je. A z obou stran. Mm. Když ty mě, tak já to jde taky. Ale nemůžu si pomoct, ale mě to víta hrozně, jakoby opravdu chybí ta tvrdá zadní nějaká, to je až podivem. No, je pravda, že to je vnitřní low kick, svázání koleno, ale není tam žádný kombo prostě s roundem, se zadním direktem. Hmm. Opravdu jsem to od něj očekával, teda. Tak, pozor, co máme, chránič, jasně. Musíme natáhnout. Teď jsme viděli to poctivé uklízení do neutrálního rohu. Ano. Tak do bílého máme rohu. Ano, ano. Tak jak to má být? A, další. No, každopádně vypadá to, že zápas půjde na body a ty kombinace i ty roundy prostě asi bodově by měli spíše nahrávat to do Lívkovi, ale zase, to vidí rozhodčí, nemůžeme říct my, že se necháme překvapit, ale nevím, že mi tam úplně nepřijde nic, co by... Hrálo proti Otovi asi. Očividně ta taktika na ten vnitřní low kick, na to, na to stehno nevyšla, protože nevidím u Oty, že by měl nějaký horší pohyb. Je to jenom kop, ale nemá prostě tu razanci, takže neudělá tu práci, kterou by měl udělat. No, i ta puška opravdu taková už byla neúplně dotažená. Hele, 20 sekund, přesně, teď to tam všechno napumpovat. Teď se to rozhodne ještě, no. Tak zase pozor, že on je nějaký lucky punch, aby tam neprošel. Ale... Hlavně přesvědčit ještě rozhodčí, že to je zápas, že jsem to pro mě. Že no, takže každý se teď bude snažit. Tak. No, je to všem. No. Tak. S napětím budu čekat verdikt. Taky. Ale teď bylo vidět, že síly došly oběma. Ale i pan moderátor v ringu si nevěděl úplně rady, jak to rozdělit. Uvidíme. Je pravda, že tady ty kolena byly hezký, ale všechno do krytu. Nebylo nic, co by prošlo čistě. Ten úder, kop, koleno by měl být jistým způsobem signifikantní. Zase záleží na rozhodčích, kteří jsou opravdu v těsné blízkosti, jestli to tak posoudějí či nikoli. Teď můžeme dělat chytrý. Tak, po bitvě každý generál.